Krásný den u nové mapy, která se jmenuje Alpendorf. A my si zkusíme projet se mezi dvěma městy a ještě si zajet na sjezdovku s naším skibusem. Podle volantu asi vidíte, že to bude mám. A když se takhle rozhlédneme uvnitř vozu, tak vám to začne připadat ten autobus hodně podobně. A je to Man Leon City, jeden z obyčejnějších. Vzal jsem si polep z města Spitterberg. A musel jsem si to nastartovat už před videem a nechat to chviličku běhat. Protože než jsem se rozkoukal, tak mi začalo zamrzat sklo. Takže všechno, co tady vidíte krásně barevně, tak jsem to měl šedé. Takže tyhle ty dva čudlíci bez pardonu museli být zapnuti. Já teda topím všude možně, všemi čudlíky, co jsem tady našel. I klasický topení jsem si nastavil. No a pojďme se podívat na jízdní řád. Bude poměrně jednoduchý. Takže z Alpendorfu přes mezi zastávku jdeme do Umsidorfu, vyhrabeme se na sjezdovku, uděláme čelenu vzad a pojedeme zpátky. Takže začínáme v 51. minutě, skončíme v 21. minutě, což pokud mě paměť neklame a matematické znalosti, že budeme jezdit 30 minut. Tak, motor už se mi krásně zahřívá, začali jsme video, když tam bylo 40 stupňů Celsia. Což je úplně super. Takže už se můžeme polehonku vydat do jízdy. Tady nám pod značkou chybí dodatková značka, že neplatí pro MHD. No a pokud by se vám zdály domečky a ty stromečky takové zvláštní, a na mapách ještě nevídané, tak ano. Haló. Je to tady takové trošku zvláštní. Ale myslím, že to autor udělal úmyslně. Máme 10 minut do odjezdu, takže si poštukneme čas, dáme si na nějakou 48 minutu. Hallo, einmal normal. Guten Morgen. Einmal die Kurzstrecke. Morgen. A už to tady přichází nám tady prodej. Tak to se odprodáváme přes zkratkový klávesy. Tak máme tady pohled z pozice cestujících. No jak se dlouho očekávat, těsně před dojezdem autobusu se tady cestujících obyval dost a dost. Škoda jen, že... Ale cestující si těli, že se ho nenesou. Ale kdo ví, třeba všichni ti všichni jedou jen do, na ty klasické zastávky. Tak to byl zajímavý defekt, který se měl zařazen současně jízdu i dopředu, i zpátečku. Což mě trošku překvapilo. No ale teda jdu jako čuník. Hned na začátku. Ale už jsme se dostali na širší silnici, tak se to zase zlepší. Pojďme si prohlížet městečko Alpendorf, dokud máme šanci.
Takže právě teď ho začneme opouštět. A pojedeme hezky pěkně po horských cestách. Uvidíme, co se nám podaří vidět. Přece jenom tady máme docela velký sněžení. Ale krajina obsahuje i něco víc. Ale to si zkuste projet v létě. Jedu 60, značka byla na 50, ale přiznám se, že to radši takhle zbrzdím o kopec, než abych tady tlapal na brzdy, protože samozřejmě se mi to může krásně sklouznout. Což je věc, kterou bychom nechtěli. Zvláště když momentálně vstoupáme do vyšších hladin. Ale co je důležitý, autobus nám drží rychlost. Ani to neklouže. Takže to je to nejideálnější, co se nám může stát. Na této části mapy jezdí dvě různé linky. Linka 100 a linka 200. Linka 200 je hodně zkrácená verze naší linky, která opravdu dělá dopravu mezi dvěma městečky. A shodou okolností mám dojem, že zrovna tuto kratší verzi točil Robroky před několika měsíci. No a pokud jste viděli ty stromečky takové zvláštní, tak teďko se měla krajina zcela změnit. Ale ještě teda viditelně nezměnila. Každopádně stavby už budou jiné. No a to je přesně o tom, když jedete moc rychle, tak vám auto ani autobus nebude chtít zatáčet. Takže ta 50, která tady byla, ta měla svůj účel. 80, kterou jsme jako viděli, jakoby nabízela, že nám budou nasledovat rovinky, ale moc bych tomu nevěřil. Jinak samozřejmě mapu jedu poprvý, v podstatě jenom na znalosti asi dvou videí, které jsem taky už viděl, bůh ví kdy. No, hezky zasněžená značka s křižovatkou.
A tady právě vidíte už ten přechod do jiného druhu krajin, což znamená jedno jediné. Městečko Omsidorf se nám blíží. Tady máme výstupní zastávku právě pro tu kratší verzi linky. No, asi můžeme v klidu prohlížet městečko Omsidorf. Tak se v klidu kochejte. Tady můžeme koukám rovnou projet. Opravdu není tomhle marastu kam spěchat. No a kdo má dobrou prostorovou orientaci, jak začíná tušit. A tuší velice správně. Tam, kde jsme do městečka Omsidorf najeli, tam vyjíždíme. No a nyní se můžeme ptát. Viděli jsme dvě různě nakreslená městečka. Jedno tradičně Omsidorf, druhé řekněme trošku dětsky, tedy Alpendorf. A jak nám bude vypadat naše sjezdovka, na kterou se teď blížíme? Já sám odpověď správně neznám, ale i tak si dám jakoby svůj interní tip. Já tady potřebuji trošku prostoru. No, zastoupáme si. Pokud někdo jízdu stopuje, tak nahoře budeme na 15 minutu, takže můžete si sami odhadnout, jak daleko jsme od té sjezdovky. Podle cestujících by se dalo soudit, že už jsme relativně blízko.
Tak, teď se nám rychlost zase drží na těch 50. Což je na těch silnicích asi opravdu ideál. A jak jsem to dořekl, tak už nám rychlost spadla. Musíme tomu pomoci, aby jsme nedopadli jako v testovací jízdě na mapě Bratislava, kde se taky objevil autobus. No ale my už hrabeme. Pak o to, výjezd nahoru je ještě zajímavá část, ale sjezd dolů, to bude ještě zajímavější. Máně si vzpomínám na moji jízdu na jedné mapě, kde jsme trénovali takhle sjezd. Byla to mapa Edbrook. Trošičku zkušeností mám, ale je otázka, jak budou dostačující. Se trošku hrábli. Přestali jsme další krizovku. Já si schválně pustím na jízdu zpátky dolů další diagnostický řádek, abych viděl, o kolik metrů potom sklesám do Omsidorfu. Ale ta krizovka už byla větší. Je vidět, že jsem bych asi posílal turisty jenom v létě. A jak jsem se té druhé krizovky lekl, tak přišla hned k třetí.
Fahrt Zero, du hast gerade wie im Tag, was nicht groß, aber. No a v podstatě v tuto chvíli už je jasné, co uvidíte směrem dolů. Uvidíte tady to tež, co už jste viděli. Takže záleží na vás, jestli budete ve videu pokračovat. No a pokud jste stejný masochisti jako já, tak si tyko dáme spolu sjest. Přemýšlím se, jestli se chce otáčet tak nebo tak. Tak si to dáme s příjemnějším nájezdem. No a tyhle tu úděsnou spoustu aut jsme nastřádali za sebou. Už jsme jeli nahoru. Ti chytřejší, kteří vidí autobus, si mě objedou zprava, jako to dělají tady chlapci. Tady mě pouští. No a je to tady. Svazujeme se zdík. Jak se omlouvám teďko asi? V tom sjezdu nebudu moc mluvit, protože se budu soustředit na to, abych tohle video nějak dotáhl do nějakého rozumného konce. O to, že bych se nerad byť virtuálně zabil, to taky nechci. Takže tyhle ty povolné zatáčky bych měl jezdit 50. Tady si myslím, že i 40 bude moc. Aha, zkusíme to. No. No a jako vynáší to, takže 40 je opravdu moc. Takže jsme si to na takovém docela klidnějším místě mohli vyzkoušet. No a teď tedy s nemluvným řidičem Palinem to budeme řídit směrem dolů. Když se to sama neutrhne, tak můžete tu otáčku prodloužit 50, což se mi tyko povedlo.
je ten největší problém tu zatáčku začít. Takže se doporučuje velmi pomalými pohyby to zatáčení začít a v podstatě čekat, až jestli se teda neutrhnete. Protože čím menší pohyby na ledu, tím větší šance, že nedojdete do smyku. Jak si všimněte, že to živím jenom v podstatě na retardér a ještě musím opatrně, protože před chvílí jsem šel na dva zoubky a zabrazdilo to trošku prudšeji, než jsem chtěl a už jsem cítil, že mi to podělo. Takže hezky v poklidu. No, to ty dvě zatáčky šly dost rychle za sebou. A samozřejmě protisměrný. Což je asi to úplně nejhorší. Jsme si zase trošičku zaplavali. Tak, zase drobný skluzík, kterýho si možná cestující ani nevšimli. No, ani jsme se nenadáli, nebo respektive ani jsme se nenadáli, tak už jsme zase dole. Si najdeme benzín nebo pumpu. Tentokrát na tom termínu už stavět nebudeme, ten je viditelně pouze pro tu kratší linku. Z
cítím, je tam Omsidorf, což byl název té zastávky uvnitř městečka. No a copak? Chtěl jsem udělat zavírání dveří, aby se zavřely všechny tři naraz. Je šikovně zmáčknout všechny tři čudlíky, aby to vypadalo hezky, ale nepovedlo se. To mě teda trošku zamrzelo. Ale i takovýma se občas člověk baví, aby strhl ze sebe trošku stresu z toho, že mu to klouže. A že má nějakou tu zodpovědnost. Ale kdybych tady jezdil v reálu několik let, tak bych si asi přivykl na situaci, která tady zrovna dneska je. Tak jsme se prohoupali kolem benzínové stanice. Tady je dokonce 80, ale my než se dohrabeme na 50, tak už tam bude zase snižování rychlosti, protože to bude křižovatka. Tak, teď tam mám 60. No a asi těch 65 bych co po určitou opatrností dosáhnul. Tak teď jsem skoro se modlil za to, aby se stalo to, co se stalo. Takže ten auták před náma odjede. Protože bych byl asi velice překvapený, kdyby tady byla ledová plotna a já bych se klouzal, až bych toho červeného Mercedesa popostrčil. No a vy víte, co nás čeká. Jízda, tunel, zastávka. Takže až budu v tunelu, tak už se budu psychicky připravovat na to, že musím zastavit. Protože pokud si pamatujete, tak jsem tu zastávku v opačném směru trošku přejel. Takže to tentokrát nechci opakovat. No, to bylo úplně nádherný.
A tohle z toho chování ze cestujících mě taky neudivuje. Nechtějí jet se Skibusem, který ale jede do stejné městečka i na stejnou zastávku jako ten autobus druhý. Ale to je prostě omsi. A nebo už se moje pověst roznesla a hráči pojedou s jakým dojezdí lépe. Jsem si zkusil poučku, kterou mě kdo si naučil, že brzdit máš před zatáčkou a o zatáčce se už nebrzdí. To je asi jedna z hodně dobrých pouček právě při náledí. Takže to úplně nejhorší je, co můžete udělat, je brzdit na náledí v zatáčce. Takže samozřejmě tu a tam se tomu nevyhnete, já sám už jsem v těch situacích taky párkrát byl. To chce prostě být, když už musíte, tak musíte být ustražití. Zlo. Teď jenom doufám, že jedu ze správného směru na cílovou zastávku. To už zjistíme hodně rychle. No a samozřejmě jsem to projel přesně opačně, než jsem potřeboval. Tak vysadíme lidi. Já mám pocit, že ta zastávka je tady, ale přesně teda opačně. Ale nebo to ani nenajdu, tak to by bylo ještě o to veselější. Kde to jenom bylo? No tak samozřejmě už jsem to pokazil. To... A tady. Ale jak jsem říkal, vzal jsem to z druhé strany. Takže si to jako hezky vyžeru. Ale co udělá jedna chybějící šipka. Ale výsledky nám vypadly. Ne, zkusím promítnout, povedlo se. Takže když se podíváme. Tak nahoře na sjezdovce jsme byli pouze. Na příjezdu jsme byli úplně přesně. A cestující nás nastupovali minutu. Tak to je kouzelný. To je kouzelný, protože jsem netušil, že jak jsem se tam hrábal tou 50. Že dám jízdní řád a já ho dal. Takže s touhletou bombou dnes se s vámi loučím. Mapu si užijte, ať už v létě nebo v zimě. No a teď se samozřejmě děje to, že mi cestující nevystoupili, protože nejsem na té své zastávce. Takže já to, si to ještě napravím, ale to už vy neuvidíte. Mějte se krásně a zase příště na viděnou.